Pro přípravu plněných šátečků vyválíme válečkem nakynuté klonky koláčového těsta do tvaru čtverce. Cukrářským sáčkem stříkáme do středu náplň, v našem případě náplň makovou. Protilehlé konce těsta povytáhneme a přitlačíme na střed šátečku. Povrch šátečku mašlujeme rošlehaným vejcem, které při pečení dodá výrobkům lesk. Makovou náplň můžeme stříknout i do středu šátečků a dozdobíme plátkem mandle. Povrch šátečků posypeme drobenkou, připravenou z jednoho dílu hladké mouky, jednoho dílu másla a jednoho dílu moučkového cukru.